byla jedna polička u kamarádky a tam byla jedna krásná modrá kočička a posvítilo do tohoto krásný měkký sluníčko a ta figurka se rozářila a člověk byl úplně jako lapenej. Když jsem byl kluk 12letý, tak mi rodiče pořídili pejska a pejsek byl nezbednej, tak bylo potřeba ho vycvičit. A pak jsme u nějakého chovatele viděli ve vitríně, nebo viděl jsem ve vitríně skleněný fox terriéry, takový ty tradiční železnobrodský. A ukázal jsem na to a řekl jsem rodičům, že to chci v životě dělat. No. Když jsem prostě viděla, jak to sklo teče, tak jsem byla jasná. Ta fascinace tím materiálem byla pro mě naprosto fatální. Takže na základě toho jsem jako řekla, jo, tohle chci dělat. Jo. A můj tatínek do dneška to hrozně rád vypráví, prostě jsem se rozzářila. Úplně od začátku vlastně bylo strašně těžký, nebo i s ostychem jsem na něj sahnul, na to sklo. Potom, když vlastně po těch, já nevím, 5, 6, 7 letech z části ovládnete ten materiál, tak se s ním zkamarádíte. A to potom vlastně, je to takový klišé, říkat něco s pokorou, jo, ale s pokorou, když tomu přistoupíte, tak vlastně sklo dělá, co chcete. A vy se mu podřídíte, co je v jeho možnostech. Jo, a to je prostě radost, tohleto. Lidi se to pořizovali kvůli tomu, že to prostě bylo pro radost. Jo, a že tehdy ještě bývalo zvykem, že lidi si takovéhle věci dávali jako dárky nebo si je kupovali jen tak pro radost a pak je celý život měli prostě vystavený v těch skleníkách, v těch vitrínkách a tak. Popravdě, když děláte ty figurky, ono vás to k tomu, jako že to je vtipný, nebo že to je nějak jako legrační, stejně přivede. Mně to stačí si tady sedět a jen tvořit před těma lidma, protože když pak přijdou, teď jsme měli ty Velikonoce tady a ty děti a já říkám, tak uděláme kočičku pejska a upečeme s nima ten dort, ale nebudeme tam dávat ty trnice, to by bylo strašně pracný. Uděláme klasický dort, jako. Takže když s nima pak takhle diskutujete a hrajete si a ukazujete jim to, tak oni jen stojí a koukají. To je vlastně trochu divadlo, že? No. Může být. Takže to je můj cíl teďko, tady prostě si takhle jenom tvořit a hrát. No. A jde to o sekundách, jako což třeba na Hotě není. A tenhle obor je skutečně o těch sekundách a o těch nátavech a ještě o tom prevítu surovině, která ráda praská. Takže jedna veliká radost je odložit hotový výrobek, jak vy teda říkáte, že je to všechno vlastně vyndáte z chladící bedinky a máte to a nemusíte čekat a už vám do toho nikdo nevstupuje. Ale druhá věc je, že pak ještě sklo tohohle typu rádo pracuje a pracuje druhý, třetí den a vlastně je to vždycky, v každém případě výzva. No, takže ani drobná figurka se nemusí zdát být jako jednoduchým výrobkem, protože i na úplně nejjednodušší figurce, když to je jenom kousek skla a ten kousek skla nemá ducha, tak je to úplně zbytečná práce. Prostě ten duch nebo ty emoce nebo to, že se usmějete na ten svůj vlastní výrobek, tak to bych řekla, že je ta největší deviza toho výrobku samotného. Že jste za A spokojeně vy, ale když se na to podívá ještě někdo jiný, že se usměje taky. Musíte těm vlastně řemeslníkům ukázat, rozdělit ty postupy, protože se musí naučit odměřovat to sklo, tvarovat to sklo, koukat, co si mají hlídat, že jo. Tam to není tak kreativní jako na ty sklandě. Já když jsem šla z ty sklandy do výroby, tak já jsem musela začít zase úplně od začátku v té výrobě, protože my jsme se sice naučili tvořit, naučili jsme se tvarovat, ale neučili jsme se odměřovat stejnou velikost a takový. Takže já jsem začínala na malých prasátkách a to si pamatuju, že jsem si tenkrát musela přikoupit sklo. Místo 200 prasátek jsem jich tenkrát udělala 400, abych měla 200 prasátek stejně veliký. Ale pak už to šlo, pak jak do toho člověk přijde, tak už jako vlastně taky teď, když dělám novou věc, tak třeba 2, 3 věci jsou rozdílný, ale pak už jako na to přijdete to množství skla i ten tvar, jak chcete dělat.
To je zajímavé, že to je vlastně úplně jiná disciplína. Jo? Dělat to sériově. Takže škola dala mnoho do toho prvopočátku, ale já jsem potom pracovala 2 roky v železnobrodském skle a to byla kromě té sklářské školy, která dala tu invenci a vlastně návod, jak si to navrhnout a jak to pak i zrealizovat. Tak železnobrodské sklo bylo taková jako velká škola praxe. A možná, že kdyby nebyla ta velká škola praxe a zjistit, jak rychle pracovat a jak pracovat tak, aby se člověk uživil, protože železnobrodské sklo vždycky jelo v rámci úkolové mzdy. To je rozdíl mezi člověkem, co získá vzdělání a opravdu dlouho vás jako někdo hněte ve škole. Jak říkám, nejsem velký fanoušek školy, ale tohle se prostě musí. A dlouho nevíte, proč tam jste a prostě tak to nějak dá všechno smysl nakonec. Ale jako finál, když potom jdete rovnou třeba právě z učňáku do výroby nebo děláte prostě na zakázku, tak získáte nějakou ohromnou jako zdatnost, se prostě nestratit, uživit a tak dále. Ale jako pro ten materiál nebo pro to skulpturnění, kultivování toho oboru, tam se asi nic moc nestane. Ten vliv tím komerčním tlakem byl ohromný. I na ten přístup výtvarný, protože když v tom přístupu ten člověk cítí tlak na tu komerční využitelnost, tak ten design tím strašně trpí. A mě to omezilo natolik, že jsem pak už nebyla schopná, nebo aspoň jsem se cítila strašně svázaná v tom výtvarném uvažování. V prvním ročníku v roce 90, jestli si to teda dobře vzpomínám, tak jsme měli ještě pana Dostrašila, vlastně úplně klasickou školu figurek, kde si naprosto živě vybavuju, kdy jsme navrhovali ty první figurky jako navrhování, tak mě říkal, proč tam kreslíš ty víčka na ty oči? Protože vypadá unaveně, je to vtipný. A on říkal, to nedělej, to bude dlouho trvat, bude to drahý. Nikdo ti to nevyrobí. Prostě člověk, když teďko má samostatnou dílnu, tak nemůžete dělat pořád jenom jeden druh kočiček a jeden druh pejsku. To ne, musíte to i měnit, i ty pejsky, kočičky nějak prostě je udělat jako trošku jinak. Protože to, co se dřív dělalo, že třeba se dělali sloni a teď se jich udělalo 500 úplně stejných. To teďko nejde. Prostě je tam potřeba nějaká ta kreativita, nějaká ta změna, prostě něco trošku jinak a aby to zase ty lidi jako natáhlo. A takže kromě péče o syna máte nějakou činnost, která vás, jako nějaké zaměstnání, které vás živí? Ne, já nemám žádné zaměstnání. Já se vlastně opravdu jako snažím živit tou skleněnou výrobou, ale je to těžké. Mám brigádu, hlídám děti. Figurky jako odvětví vůbec neumírají, že figurky se dělají dál a jako se skvělou kvalitou leckde. A já si myslím, že spíš problémem třeba tady v České republice nebo v našem regionu je, nebo možná spíš bude, jestli bude z čeho vyrábět, protože třeba Preciosa Ornella, která vlastně dělá tu základní surovinu, tu kompozici, tak se jednoho dne rozhodnou, že třeba utlumí tu výrobu a prostě nebudou ty čoviny vyrábět. Mně přijde zajímavé, že vlastně nevnímáte potenciální možný zánik toho řemesla jako nějakou velkou věc, že? Nebo zní mi to z toho, jak o tom mluvíte? Že to nevnímám jako tak tragicky. No, já nevím, tak v kontextu nějakého globálního vývoje, jako kdy ne tak daleko od našich hranic probíhá nějaká válka, tak můžeme být rád, že jsme v zákopech, že jo, takže... Jasně. Co se stane, to se stane. Nikdo dneska nemá nic jistýho, jako v žádném oboru. Chceme ten obor skutečně zachovat tak, jak vznikl před 100 lety. A od koho berete surovinu? Z Preciosy nebo máte jiný stroj? Akorát, že figurkářů už je tak málo, že se nevyplatí FTčko jako kompozici nepřehlednou tavit vůbec.
Takže i my používáme, pokud potřebujeme nějaké výrazné efekty v tom sitem, tak kupujeme lampu a pokoušíme se to spojit. Ale je to vždycky o tom pokoušíme, protože samozřejmě to jsou jiné druhy skla s jinou teplotní roztažností.